Dobré ráno, dámy a pánové. Dovoluji si vás přivítat na naší čtvrté přednášce z našeho pětidenního přednáškového cyklu. Ve druhé půlce týdne zaostříme na hlas v podobě rozhlasu. Ještě než představím naši dnešní přednášející, tak připomínám, že si představí, můžete koupit nějaké regionální publikace vztahující se k Českému ráji, že můžete se podepsat Ivě Lubinové na registrační listinu přednáškového cyklu, aby vám pak bylo možno vydat osvědčení o absolvování celého toho přednáškového cyklu. A moji asistenti v prvních řadách mohou nechat kolovat opět seznam s knihami, které si můžete zakoupit v městské knihovně v Sobotce, která má otevřeno nehledě na státní svátek, je festival. Ano? Mimochodem, je tam i kniha Miroslava Karase, s který budeme besedovat dneska ve 4 hodiny odpoledne. Tak a dnešní přednášející je to paní magistra Lenka Hoverková. Dobrý den. Paní magistra absolventkou katedry teorie a kritiky divadelní fakulty Akademie muzických umění, působí v Českém rozhlase v Praze a věnuje se přípravě pořadů pro děti i pro dospělé. Zároveň také působí na katedře divadelních a filmových studií Univerzity Palackého v Olomouci, kde vede seminář rozhlasové dramaturgie. Ona nás dneska provede rozhlasovou dramaturgii jako celkem a ukáže nám různé fáze dramaturgické práce a samozřejmě nám ukáže, jak se mísí její znalosti teoretické s tím, co prakticky využívá skutečně v rozhlase při své vlastní práci. Děkuji, užijte si dnešní přednášku. Českém rozhlase pracuji jako dramaturgyně asi 7 let. Nastoupila jsem tam, když jsem byla v prvním ročníku magisterského studia na DAMU, kde jsem, jak bylo zmíněno, studovala teorii a kritiku divadla. Napsala jsem bakalářskou práci o Daniela Fischerovi pod vedením pana profesora Vedrala a pod jeho vedením jsem napsala i diplomovou práci, která se zabývala právě rozhlasovou dramatizací, která měla takový podtitul od Diegéze k Mimézi. A to jste se možná mohli dočíst i v takovém tom krátkém úvodu, který byl v těch brožurkách a tak dále. Ono to možná zní hrozně složitě, ale vlastně jde jenom o nějaký způsob vyprávění. A jde, myslím, o buď nějaký diegetický vyprávění, to znamená víc nějaký popisný, vyprávěcí, jako to třeba máme v různých epických formách, jako povídkách, prozách a tak dále, k nějakému předvádění, k nějaké mimézy, jako to máme v nějaké dramatické situaci. A já si myslím, že to je tak obecně platný, že tyhle ty prvky se v dramatizaci a vůbec v rozhlasové práci mísí a je těžký je od sebe oddělit a vlastně je to jenom o mísení tady těch diegetických a mimetických, těch vyprávěcích a předváděcích postupů. Jestli tam bude například nějaký rozhlasový vypravěč, který nám bude vyprávět, můžeme se tady s tou formou různě pohrávat, dělat se z ní legraci a tak dále, nebo jestli to všechno budeme jenom předvádět a budou tam ty dramatické situace. Já tady v téhletý přednášce, která určitě bude víc praktická než teoretická, chci říct něco o tom, jak funguje dramaturg v rozhlase a jaký vlastně tam pořady já vytvářím a na pozadí tady těch věcí si vysvětlíme i různý postupy právě vyprávění. Od nějaký nejjednodušší četby na jeden hlas, po dramatizovanou četbu, po adaptaci divadelní hry do rozhlasové podoby, po různé pohrávání s vypravěčem, až
nějaký klasičtější dramatizaci. Já, jak už jsem říkala, pracuji teda jako dramaturgyně a zároveň jsem autorkou několika rozhlasových dramatizací. Zdramatizovala jsem od Fuchse Spalovače mrtvol a teď jsem dokončila pana Teodora Muštoka. Obě dvě hry natáčel Aleš Brzá. Pan Teodor Muštok bude mít premiéru v září tohohle roku. Hlavní roli tam hrál pan Javorský. Teď se to zrovna dotočilo a nyní se to bude vybírat, stříhat a tak dále. Takže já vám pustím jenom z ukázky ze Spolovače mrtvol. A ještě jsem autorkou dvou dramatizací, což je Už zase skáču přes kalouže a Hlavní přerušení od Karla Koláčka. Tak, kdybyste se chtěli na cokoliv v průběhu zeptat, neváhejte. Bude to asi příjemnější rovnou se ptát těm věcem, co budu ukazovat, než se k tomu třeba pak složitě vracet na konci. Jako první vám tady ukážu kousek z Hayai, což je vlastně úplně ten nejjednodušší formát četba na jeden hlas. Je začnu vlastně i od tvorby pro ty nejmenší, což Hayai, jak jistě víte, je takový večerníček, krátké vyprávění do 10 minut pro děti, ve kterém není vlastně žádný zvukový efekty, žádné hudební podkresy, je tam jenom vlastně ta autentická, klasická znělka, která už je x desetiletí stejná na začátku a na konci. A jinak je to vlastně klasické pohádkové vyprávění na jeden hlas. Já vám tady ukážu kousek z Hayai živě, což byl takový projekt, kde herci naživo četli právě pohádky pro děti. A v tomhletom ročníku jsme se to s autorkou a režisérkou Terezou Vereckou snažili trochu obzvláštnit, aby to nebylo právě jenom klasické vyprávění, ale chtěli jsme si v této sedmidílné sérii, že se pohádky vysílají každý den, pohrát s různými citoslovci a zvuky, které se dají vytvořit různě na pusu nebo právě na tělo. Já vám tady pustím kousek a nejdřív ještě než to pustím, mám jenom, nevím, jestli to uvidíte, ale takhle vlastně vypadá, bude dost malý, ale já vám to zkusím popsat, takhle vypadá scénář klasického Hayai. Je to vlastně epická forma vyprávění a snažili jsme se to tady ozvláštnit různými citoslovci, že ten herec má teď a tady, protože se to čte naživo, udělat třeba houkání síčka nebo vytí psa, a nebo tady různé škrábání a ťapání kuny na půdě. Je to pohádka inspirovaná vyprávěním Zdeňka Svěráka, je to takový vtípek na jeho vyprávěcí styl. A autorka si tam vymyslela, že městská rodina, která vůbec není zvyklá na venkov, jede si právě odpočinout na vesnici a chce tam být v tichu a překvapí tam neuvěřitelné množství různých zvuků. Okénu lesa se ozýval síček a z jedné si zahradil odpovídal pes. Jinak celá vesnice i celý venkov okolo už spal. Chalupce byla zima a vůnilo to tam dřevem a sář. Tatínek naložil otok do kamen, vytáhl ze skříní péřové duchny a než bys řekl řešišnice, už byli všichni v posteli a těšili se, jaký že to ten spánek na venkově bude. Spal jenom chvilku, když v tom něco probudilo. A znovu se řekne na ní. Co to bylo? Bála se na ní. Co to bylo? Bály se děti.
bude asi kuna, nebojte, povídá tatínek. Ty, jdi se tam radši podívat, trvala na své maminka. A tak tatínek rozsvítil lampičku, otevřel pokud na půdu a na kokoně. Všichni napětě poslouchali. Asi se nelekla, kuna je vlachý dvor. Ale jen co tatínek slezl dolů a zavrtal se pod deku, hned tu bylo to. Maminka jen ospale zazvykala. Klid, jen klid. Na takovou kunu pomůže, když jí dáš do cesty hrst lidských hlasů. Tak svým jemný nevlásky člověk venkova odpradá na zápasí s šelmami jako je kuna. Řekl tatínek, vytáhl z batohu nůžky a celý se ostříhal. A když už to byl, ostříhal i Dominiku a Tomáše. Jen maminku si ostříhat netroufl. To víš, maminko, příroda. Foukl spoustu vlasů na půdu a šel zase spát. Tak, to byla taková krátká otázka, kde jsme chtěli vlastně na tady tom formátu, kde se to vysílá naživo a je tam jakési napětí, jestli to ten herec zvládne nebo ne, jim dát do cesty takový trochu překážky a zároveň podnítit jejich fantazii, jak si vůbec poradí s těmi zvuky, co jsme jim tam předepsali. Ještě vám ukážu úplně kratičkou. Tady je Beata Kaňková z městských divadel, který jsme tam dali, že bude muset dělat mimozemštěny, který mají svůj speciální jazyk. Za každé z těch pěti pamperiškových chmíříček. Potom za Hanem tou kýchací ostudou utekl chodce. Ucho! Hrčí! Rebelili se křuťapané s nově nabitých vědomostí a pospíchali k pavilonu Tlustokoši. Tam úplně na kraji stála indická slunce Lakši. Přešlapovala z nohy na nohu a snažila se zabalit do vlastních uší. Do Prahy přivezli z indického města Hampi teprve před týdnem a ona zjistila, že v českém klimatu je takovému indickému slonovi prostě zima. A tak se jí teď na konci chobotu přiděla kapička sloní. A taková sloní kapička, to je velká věc. A kam s ní, když je jeden slonící a nemá kapsu na kapesník? Ještě je tam nějaký podivní turisté. Jeden z nich má klobouk, ten by mi mohl stačit. Povídala si Lakši, natáhla se dlouhým, unudleným chobotem po prtilovou klobouku a vyprázdnila mu do něj celý chobot. Že si křičapané a klobouk sloní hnutí považovali za velký dar. Ty? Tak to byla taková trochu nekorektní bohatý, kde vlastně ty mimozemštění byly jakoby azijští turisté, který mají jako takhle ten jazyk a všude vlastně se mísí a chodí do zoo a různě se tam takhle povídají. A takže tohle, na tomhle tom jsem vlastně chtěla představit tvorbu pro nejmenší, vlastně tu nejjednodušší vyprávění na jeden hlas, který se dá různě ozvlášňovat. Teď vám ukážu dramatizovanou četbu a ukážu to na četbě pro řekla bych, dospívající takový 13 až 15 letý. Vysílá se to na Rádiu Junior a ukážu vám dramatizovanou četbu, kterou napsal David Košťák, režíroval ji Vít Malota, hlavní roli tam hraje Šárka Vaculíková, Hynek Milař a Vojtěch Hrabá. Pustím vám ukázku z prvního dílu, kde Šárka Vaculíková je vygoustovaná. Co to znamená? Tak se jmenuje vlastně celý ten seriál Vygoustovaná. Je to, když v internetovém světě nebo vlastně i třeba v komunikaci SMS-kový vám už pak nikdo neodpoví na tu zprávu.
a vlastně se přestane ta komunikace jenom z toho důvodu, že už jste si neodpověděli, což v dnešním světě se hrozně často může stát, že jak už se možná spolu třeba často nebavíme z tváří v tvář, tak komunikace najednou se utne a jenom proto, že už nikdo neodepsal a ztratí se tak vlastně veškerý třeba začínající vztah. Pustím kousek. Dostaneme do té dramatizované četby, kdy je ta situace rozehraná.
je to vždycky, a po celou dobu, co tady během té přednášky to budu říkat, je to vždycky jako možnost, je to jako volba. Je to volba jak autorská, nebo dramaturgická, nebo režijní, vůbec nějaká spolupráce toho týmu. Nic, co tady vlastně budu ukazovat, není jakoby definitivní nebo správný jediný možný řešení. Vždycky je to fakt, jak se rozhodl ten tým. A my jsme se tady rozhodli, že než aby to třeba ta herečka četla jenom sama a říkala tam, potkala jsem vrátnýho tohohle světa, on se na mě zamračil a řekl a teď by jakoby přehodila ten hlas a hrála nám tam tu druhou postavu, tak jsme se rozhodli, že si tady ukážeme tu, přímo tu situaci a obsadíme tam jiného herce. A potom zase přejdeme do vyprávění a zase nám to Klára vypráví sama za sebe. Je to prostě volba nějakého odzvláštění, vůbec možná uchopit lépe tu situaci a vidět jí tam před sebou, možná nahlížet na tu hrdinku nějak jinak, než jak by ona vnímala sama sebe, než jak by to ona vyprávěla za sebe, ale vidět jí jakoby v té realitě, jak ona jedná a jak jednají ty další postavy. Zatímco kdyby to ona vyprávěla, tak by mohla vlastně popisovat s tím svým přístupem, s tím svým jakoby nadhledem, jak jí to ten vrátný vyprávěl, různě by se vytvořila třeba, nebo by to vyprávěla právě s tím svým pocitem, který ona o něm má. A tady jsme to vlastně mohli vidět, jak to bylo jakoby doopravdy. Tak tohle byla tvorba pro teenagery a já už teď přistoupím k tvorbě pro dospělí. A podíváme se na adaptaci z divadelní hry, kde vlastně přesouváme už nějaké drama, které je vytvořené, máme tam spoustu dramatických situací, máme vlastně vytvořenou celou tu hru a je převádíme ji do jiného média, z divadla na rozhlas. Není to určitě jenom o tom tam doplnit slova, aby jsme se v tom orientovali. Ve smyslu já tady nějakým jednáním zvednu tady vodu a kdyby byla otrávená, tak tady prostě padnu a rozhlasový posluchač se skoro nic nedozví. A není asi cílem rozhlasového autora říct prostě teď si teď tady beru si vodu, piju a je mi špatně, umírám. Vždycky asi hledáme nějaké řešení, které tomu bude vyhovovat. Určitě je tam hrozně moc řešení právě zvukového, je tam různá řešení, může být řešení například vypravěčem, který by nám to mohlo odvykládat, co se tam děje, což by asi mohlo znít trapně, kdyby tady nějaký vypravěč říkal, Lenka, teď on si bere vodu a najednou si dělá špatně, umírá, voda byla otrávena, nebo to řekne nějaká jiná postava, bude na to nějak reagovat, napíše a tak dále, vždycky se to nějak přehraje. My jsme tady u přeletu nad kukačím hnízdem, který režíroval Aleš Vrzák, nemohli udělat vlastní dramatizaci, ale museli jsme se kvůli právům držet té divadelního textu. Což nám například neumožnilo brát ten příběh z pohledu Indiána. My jsme si s Alešem říkali, že nevím, jestli znáte tu předlohu, tak tam to celé vypráví ten Indián. Je to od začátku vlastně z jeho pohledu. I ten film Miloše Formana vlastně na to nahlíží jinak a jdeme s tím McMurphym. Zatímco v knize je to vlastně celé z pohledu toho Indiána. A my jsme si s Alešem říkali, jak by bylo pro nás zajímavé tam míchat ty jeho vize, sny, představy a vidět to jeho očima. Ale z důvodu práv jsme se teda byli nucený držet té divadelní verze, kde už jsou ty postavy nějak vytvořený, situace taky a mohli jsme vlastně jenom krátit, různě měnit, různě mluvu těch postav a právě upřesňovat ty situace, aby trošku je znovu vytvářet. Aleš se pro
tohleto natáčení rozhodl to o zvláštní zvukově. On právě říkal, že kdyby jsme si tady tu dramatizaci dělali sami, tak by třeba ten text měl, dejme tomu, 20, 30, možná 40 obrazů. Byly by to krátké scény, rychlé střihy třeba a pohybovali by jsme se furt tuhle a tamhle. Zatímco, jak na divadle ten čas třeba plyne jinak a různě třeba z provozních důvodů je to dávaný do jednoho prostředí, než ve filmu, kde jsme se pohybovali různě venku nebo vevnitř, teďkon v tělocvičně, teďkon hrál basketbal venku, zase jsme byli vevnitř. Tak v divadle to bylo situované celou dobu jenom vlastně do jednoho prostoru, kde byla jako vzadu sesterna a tady vepředu byly nějaký stoly a byla tam vlastně ta terapeutická místnost nebo taková jejich jako klubovna zázemí. A my jsme vlastně tady z toho museli vycházet. Aleš se rozhodl, že to bude natáčet jakoby velmi realisticky, že si pohrajeme právě s tou zvukovou složkou. Nechal si takhle vytvořit přímo okýnko, který se otvíralo, když slečna Rečedová podávala léky. Byl tam mikrofon u Heleny Dvořákové, která hraje tu sestru. Byl mikrofon ještě venku u toho okna, kam si chodili herci pro léky. Přímo jsme snímali jejich kroky, přímo jsme snímali, jak to zapíjejí. A to stačím, tady takhle to můžeme vidět. Tak a jinak jsme tam měli takhle vytvořený ten stůl, kolem nějž oni seděli, byly tam různě dané mikrofony a snímali jsme to třeba tady z pohledu u toho stolu, takže když McMurphy, kterého hrál pan Viorálek, vlastně třeba přichází s tou prostitutkou Candy, tak je slyšíme dál. A rovnou to je snímaný na ten mikrofon u stolu, takže jsme tam už nevytvářeli, že by odkupovali třeba od mikrofonu a že by se to natáčelo tak jakoby klasický, že by herci stáli jenom u mikrofonu a četli repliky z papíru, ale přímo jsme tak jakoby hráli. Vytvářeli jsme to přímo na tom místě, všechny kroky, odsunutí židlí a cokoliv vlastně, jakýkoliv masknutí nebo zaklepání na stůl, už jsme to všechno měli. Pustím krátce jenom video. Ten zvuk asi nebude fungovat, to nevadí. Nevadí. Každopádně vidíme tady, přímo jak se herci jako je pohybují, někdo se zvedne, někdo si sedne, přichází, všechno tam takhle. Dělali jsme to i z toho důvodu, že jedna z těch hlavních postav, právě ten Indian, půlku hry vůbec nemluví. A my jsme ho tam potřebovali mít, potřebovali jsme o něm vědět. A rozhodli jsme se do této postavy obsadit Pavla Šimčíka, takového velmi vysokého, mohutného herce z Davidského divadla, který nám tam vlastně svou tělesností furt přítomňoval tu postavu. Jenom tím, že třeba dejchal, nebo žvejkal, nebo se v nějaký moment odsunul a bylo to, nebo prostě šel. A bylo to slyšet a ostatní postavy na něj reagovaly. Rozhodli jsme se tak z toho důvodu, že jsme nechtěli furt upozorňovat, což jsme samozřejmě taky dělali, je tamhle Indián, nebo podívej se na toho Indiána, co si myslíš, náčelníku. Samozřejmě tedy ty narážky tam taky v průběhu byly, ale měli jsme tam vlastně pořád přítomného, že byl na detail snímaný, jak se on vlastně cítí, kdy se mu nějak, já nevím, zvýší frekvence dechu a tak dále. Teďkon tady pustím ještě, doufám, že to bude fungovat, krátkou ukázku, jak Aleš pracoval se s dětskými sbory.
Co může být strašidelnějšího než dětský smích často? Tady tu říkačku jsme se tam rozhodli dát vůbec tady ty dětské hlásky, které vlastně říkají toho rozpočítávání ten nebo ten. A potom se vlastně ty jejich hlasy, ale že jsem natečil třeba hodinu, různě jsme zkoušeli různé rytmy, jestli se to bude třeba rozpadat, nebo to budou říkat unizon, pak jak se rozesní, jestli třeba budou pobíhat okolo, zase se to snímalo tam na dva mikrofony. A pustím vám teď, jak to fungovalo v té hře. A pustím vám ukázku, kdy McMurphy a Indian jsou posláni na elektrošoky. A doufám, že to nebude nic znamenávý, protože já jsem se jel za můj dětí, kde si nějaký přejdu. Měl si příklad, tady se budou právě. Ne, tak to je jasný. No, jeden si nerekujete tam, co jste udělali. No, ani ne, ani ne. Takže jak přicházíte s čímkoliv, udělejte to na všechno. Měli jste zkouzli. Ten je mi došlo k názoru, že by vám možná na to slyšela léčka elektrošokem. Ne. Klid, já mám tvoje vletku, ty jen tak neublížej. A když neublížej mě, neublížej jen tobě. Vy se začněte. Fuj, co tady máš ještě pasa? Ne, buď zvědavý, za chvíli to pozná. Vy jen jste vlastně naši budí nežel. Načeš mu pomazali hlavu, kdy jim jde. Dostanu taky takovou kolonu? Ne, jsi náčelníku. Ale když už musíš, tak vydráš. Vydráš. A však vydráš. Já si ještě pásek. A tak vidíš, už mi dávají korunu. Ne, to půjde, můžeš. To půjde, ale já mám ty. Ano. Vědě, co je to? Spoděšen. Indián. Vydráš. Ty pásky, proč ty skračku zase? Já bych to pusou. No to hodně, kožas. Stačí jen vzít, co se člověče. Celého toho týmu,
překladatel Luděk Kádo příliš nerozlišil různé postavy, které jsme mi samozřejmě škrtali, což je taky další věc, že v té divadelní verzi už samozřejmě oproti próze bylo různý množství škrtů postav. A my jsme se rozhodli to ještě víc proškrtat a soustředit se opravdu na takový jakoby tvrdý jádro kolem toho McMurphyho. A potom už jsme tam měli vlastně jenom zdravotní sestru a jednoho toho zřízence. Plus jednu tu prostitutku Kerry Starovou. Jinak tam v této divadelní verzi je větší množství těch pacientů. Zřízenci tam jsou třeba dva, je tam hlavní sestra, vrchní teda další sestra, potom ty prostitutky jsou tam dvě a tak dále. Vždycky to jenom jakoby zmnožovalo jejich pozice a my jsme se rozhodli to opravdu jako sesekat na to nejmenší množství a udělat vlastně takovou jako intimní hru, která bude, jak jsem říkala, udělaná, snímaná na ty prostorové mikrofony. A měli jsme teda také mluvit těch postav, kde v tom divadelním scénáři jsme měli pocit, že hrozně moc jich mluví spisovně a tak dlouhýma souvětíma a vlastně jakoby všichni byli takový vzdělaní, klidní lidé. My jsme třeba hodně přepisovali toho Indiana, dávali jsme mu úplně krátký, třeba jednoslovný věty, aby mluvil, protože jakoby dlouho předstírá, že nemluví, tak se jakoby postupně rozmlouvá. A v této divadelní verzi to bylo, že hned ze sebe začne chrlit souvětí a vlastně mluví úplně jako běžný člověk. My jsme ho tam vytvořili jako takového rozměrné jakoby jednodušší, že by byl hloupější, ale jednoduše vyjadřujícího se člověka, který jako postupně přichází na tu řeč, trošku si víc jich jako osvojuje. Jiným postavám jsme naopak zase trochu přidali na vulgaritách, aby byly autentičtější prostě. Můžu do toho skočit z hlediska práv, které jste měli, na co jste vlastně měli ty práva a co jste museli dodržet? Když říkáte, co jste všechno museli změnit. Jo, dobrá otázka. Tam je to často, často tak jakoby balancujeme na různých hranách. Věděli jsme, že prostě nemůžeme vycházet z té předlohy, udělat si vlastní tu dramatizaci, kdyby jsme jako měnili třeba pořadí scén, nebo si to vytvořili úplně od začátku s jiným vypravěčem, s jiným jako pohledem na věc a ukupovali ty situace jinak. Museli jsme vlastně vycházet z toho scénáře divadelního, ale ten se pro účely toho rozhlasového média rozhodně může krátit, protože ta divadelní inscenace, jestli jste někdy viděli, tak mívá většinou 2,5 hodiny. My jsme to krátili do 75 minut, takže je určitě jasný, že to už vlastně se obracíme na tu díly, na tu agenturu starající se o zahraniční práva s tím, že to budeme krátit a že jsou tady ty zásahy jasný. Stejně tak převádění do toho jiného média sebou určitě nese to, že tam budeme muset měnit ty dialogy, aby to bylo pochopitelnější a víc rozhlasovější. A ten překlad jsme se snažili co nejvíc samozřejmě jakoby zachovávat, jak to Luděk Kádl přeložil, ale pro tu autenticitu, ale zároveň jako z plastičtění těch postav, který vlastně nevidíme tam, jak se třeba chovají vyloženě, tak jsme museli i zvolit, aby trochu mluvili jinak, aby prostě Česvik, který je ten mladý kluk, Billy, ten mladý kluk, který se tam pak zabije, takže bude vytvořený jakoby trochu mladším jazykem, bude se tam zadrhávat a tak dále, že Česvik bude takový víc hrubej, jiná zase postava bude mluvit složitějšíma souvětíma a bude takový jako chytrý, vzdělaný, víc vyklidněný a tak dále. Tak, já teďko pustím zase nějakou ukázku. Bude to ze hry Mizery nesmí zemřít. Určitě. Ano. Tak jako hráte, tak se to vás těší.
nebo jak se k tomu postavíte jinak? Když šlo o zvolení, kterou v podstatě moc jako neznáme, tady známe Pavlo, tady známe Pavlo, známe Kvěho, tak možná je těžký pro vás, když budeme vyrát ten posluchač, vlastně má tohle za sebou, když to všichni nechutí. Tak kdyby to nevěděl, kdyby to neznal, tak aby byste to převedli vlastně do té formy, které chcete, jestli vás to nějakým způsobem klikuje, to nebo naopak. No, prosím, je to hodně problémy. Já myslím, že se vždycky snažíme najít vlastní vyjádření a vlastní nějaký, vždycky je to nějaký dramaturgicko-autorský pohled na tu věc, který témata chceme vypíchnout a jakým směrem chceme směřovat, jakým směrem si chceme ubírat. A často mám pocit, že nás právě limitují ta práva, že my bychom si asi u toho přeletu fakt vybrali, jakoby byla by pro nás zajímavější zvukově a asi i oproti, jak je tady ten tom hrozně proslavený, jít trochu jinou cestou a dát na to právě pohled skrze toho Indiána. Ale opravdu jsme byli limitovaní těma právama, takže jsme museli jít jakoby tou klasičtější cestou. A asi potom pro mě jako dramaturgyni byla víc volba, že chci to představit, ten titul dát posluchačům a beru tady ten handicap na vědomí a udělám to jakoby touhletou cestou, než abych řekla, že to nebudeme dělat. Proto jsem se asi rozhodla takhle. Jestli to je pro mě limitující, asi vždycky spíš se snažím hledat jiné metody, jak to uchopit, jak to vyjádřit. Stejně tak, když jsem dělala vlastně tu první dramatizaci, což bylo Spalovač mrtvol, tak to mi vlastně všichni říkali, proč Spalovač mrtvol, když s tím Hrušinským je to tak spjatý, to už jakoby bylo udělané tak dobře, že to nikdo jakoby neudělá, všichni to mají zafixovaný s tím Hrušinským. A ještě Aleš Vrzák se tam rozhodnul obsadit Davida Novotnýho, který si myslím, že by spoustu lidí vůbec nenapadl do tady té role Karla Kotfrikungla, který je takový démon, vypravěč. Hodně to tam závisí, obzvlášť tady tím obzvlášť, stejně jako v tom Fuchsovi, stejně jako v tom filmu. Ještě tady navíc v té dramatizaci rozhlasu, to fakt závisí na tom Kotfrikunglovi, který tam má třeba 70% textu a opravdu to táhne on a je tím vypravěčem, tak jsme se třeba s Alešem tam snažili podpořit linku nějakého našeptávání a vyprávění z jeho pohledu, že se tak jako zanotujeme do jeho hlavy. Že různý repliky jsou šeptaný, různý repliky jsou na plný hlas a vlastně nevíme, se skáčeme tak z jednoho pohledu do druhého a jsme neustále znějišťováni, jestli se to on říká pro sebe, anebo jestli to takhle valí do druhých. Nevím, jestli jsem úplně odpověděla, ale asi se snažím prostě hledat různý cesty. A samozřejmě je to vždycky jako limit, ale zároveň to může být naopak. Limity často myslím můžou ty lidi inspirovat k něčemu, že se řekne, udělejte to jenom na dva hlasy a najde se skvělá cesta, nebo že ty limity často můžou inspirovat k něčemu ještě zajímavějšímu. Když se vlastně potřebuji dělat to, že teď toho slova, to byla vlastně interpretace. Jo, rozhodně. To je strašně důležitý. To je vlastně skvělý shrnutí, co jsem říkala jednou větou. Stejně tak, jak jsem pak říkala, že je to vždycky nějaká volba, tak je to ano, je to interpretace toho tématu, těch motivů, co si vybereme a jakým způsobem budeme vyprávět. Tak jo, pustím kousek Mizery nesmí dojít. Já mám teda dobré filmy. Víte, co bylo je domnodí dělníků na křikrady diamaty? Ne, nebojte se, nezabíjali je. Ne. Když je chytili, museli mít jistotu, že budou moct dál pracovat, ale zároveň se pojistit, že jim neutečou. Tomu, co jim dělali, se říkalo krplování. Proto tu mám tohle povedí, bolí.
a jste si usmyslela, cokoliv posud nedělat. Tak, jeho dáme mezi nohy, takhle na kodníky. Hlavně nechutáte. A co máte ty platimo, Remy? Tady si budu, že už nikdy nevytáhnu, ty se si opakuje, že tam tady mám vždycky jen jeho Drahoušku, věřte mi, bude to takhle přijít. Tady druhá osmat, já to osím. Drahoušku, klid. Jsem diplomovaná. Sestra! Replik, kde ona si ho tam prostě, ona je tam na té posteli,
má teď nohu v nějakým dřevěným, dřevěným zařízení a ona to tam prostě plápne. Ale tady jsme se to znova snažili nějak trochu ukrycat, aby to bylo jasnější, snažili jsme se ale nebejt úplně popisný a vytvořit tu dramatickou situaci takhle. Já, protože mi ubíhá čas, tak poskočím dál a přejdu k použití, rozhodně slovy mě napadá lepší, vypravěče v rozhlase. Já když jsem nastupovala do rozhlasu a znala jsem vlastně rozhlasové hry, hlavně jsem znala pohádky, protože jsem byla dítě, vyrostla jsem na tom a měla jsem takový pocit, který si myslím, že se mnou sdílí spousta mladých lidí, když jako to učím na té univerzitě v Olomouci, že rozhlasový vypravěč je jakoby nuda, že to je trapný a je to vlastně nějaký neumětelství toho autora, který nezvládne přetavit ty věci do dramatických situací a musí si vypomoct nějakým člověkem, který tam prostě řekne bylo nebylo, království, žil král s třema dcerama, ten se nám ukáže vlastně kousek z toho království a vždycky jako by se mi zdálo, že v té dramatické situaci se to jako přetrhne a místo, abych já dostala, já nevím, sežrání drakem, tak se mi najednou řeklo, jo, to zůstalo, ale o 30 let později už se děje tohle, já jsem vždycky říkala, já jsem o něco hrozně přišla. A vlastně postupem času, když jsem poslouchala víc a víc věcí a nějak se seznamovala tady s tím médiem, jsem přišla na to, že rozhlasový vypravěč je hrozně zábavný a hrozně vůdčí možnost, jak vlastně si pohrávat s těmi vypravěcími postupy. Jestli to vyprávět třeba zpětně, mít na to jako vypravěč nějaký názor a vyprávět nám k tomu nějaký, zasazovat to do kontextu, vyprávět nám to s nějakým pocitem a tak dále. Nebo teď vypravěšit a tady slyšet jakoby vnitřní hlas té postavy, zanožovat se do jejich myšlenek, tomu si právě myslím, že je rozhlas jako nejvhodnější médium, že na tímhle to často, nebo ve filmu může působit tak divně, že, ale taky to samozřejmě může být udělaný skvěl, že se tak postava jako odkloní a říká nám, pozastaví tu situaci a říká nám svoje myšlenky. Nebo to může být vypravěč samozřejmě úplně odjinud, který třeba nemá zdánlivě nebo vůbec vztah k tomu, co se odehrává. Může to být úplně klasický vypravěč, který to vypráví s odstupem, nebo to může být vypravěč, kdy postupně třeba zjistíme ke konci té hry, že já nevím, to byl otec hlavního hrdiny, který ho celou dobu hlavní hrdina hledal a ten otec nám to vyprávěl ze svého pohledu třeba. Teď vám ukážu úplně kratičkou ukázku z dramatizace Putování za švestkovou vůní od Ashkenaziho. Celou hru budete tam slyšet ve 3 hodiny na zahradě. Je to dramatizace a režie dvou mladých autorů a režisérů Adama Svozila a Kristýny Kosové, teď už Jankovcové. A zaměřili se tady na to, jak zpracovat tady ten klasický příběh o Skřítkovi Pytlískovi nějakým novým, třeba zábavným způsobem. Použili k tomu 3 vypravěčky. 3 ženy, které mají tady tu knížku hrozně rády, je pro nich známá, vlastně vzpomínají na to, jak v dětství tady tu knížku milovali, pamatují si nějaké skřípky a znova ji teď otvírají a zanožují se spolu s náma do toho vyprávění. Různě to potom komentují, ale zároveň jsou i překvapovány, co se tam děje. Pustím o kousek, ať už taky na to máte náhled. Putování za švestkovou vůní.
jednou jedna pohádková knížka. Tady vlastně jde, že? Tady. A přitom na pohled je dosti taková obyčejná, že? Trochu zašla, odmataná. To asi, že tolik na dětem prošla. No, mě taky. Ale náš taky má zlatý nápis, podívejte. 12 pohádek z celého světa. A ke každé pohádce je jeden obrázek. Na prvním obrázku je zlatý kočár. Na druhém obrázku je meč. A na třetím obrázku to si dovolu. Aha, jistě. Ale teprve, tady na posledním obrázku je to asi pitlísek. Ano. Ano, pitlísek. Pitlísek. No. Protože tak se jmenuje. Ne. Teď se mě zajímá. Jejde jsem se obrázky. A budu vypovědět. Slyším. Ti dvám přemýšlím, jo. A proč? Proč se? Mluvíme o takovým vzdělaným, že? Cizí jazyky zná. A prosím, co vlastně živí? Nebo jen na malování? No. Mnoho o sobě ne. Jasně. Proč já a právě je pusa? Zde, na této stránce. Otázky. A tak to možná trochu zbytečně si máme hlavu. A jakou to rusu zmiňuje? A něco ručička nezasní. Aha, ano. S pitlískem byla na obrázku i dosti pikrmená pusa. Máš rád knedlíky s vejci nebo klub? Nebo mi to přijde, že stranější jsou šišky. Jo, šišky. Jsme mi po šiškách, madam. Já mám, jak vidíte, jiné zady. Tohle taková drzost. Kdo by má rád šišky nebo mě nevíte? Co? Jsem Čech, pane? Myslím. A tak to jo. No. Teď týden jsem přišel, tak byl to paňáčka pro štěstí, co jsem měl. Tadyhle, nad tímhle, kratěm, no. Takže jsem uvažoval o maličkým kominíčkovi nebo prasátku, jakože. Posliš, nosíš štěstí. To ne, ale občas svítím, no. Máš po něco. Tak a nechceš bys ke mně za maskota. Dostaneš metanu a jsi v čokoládě. Jedná občas. Teda ten to má vymyšlené. Na světě zatím není nic, co by Petrý se udělal víc než smetany. Tak tady ano, tak tady aspoň. No já bych tedy do auta s cizím člověkem nenastupovala, že ne? Tak, celý to můžete slyšet, jak jsem říkala odpoledne. Adam s Kristýnou ve své tvorbě rádi používají ironii a tady ty vypravěčky, hlavně teda jedna z nich, Eva Hacurová, na ten příběh nahlíží tak jakoby skepticky, s takovým ironickým, sarkastickým úsměvem a komentuje ho takovým despektem. Různě se tam zamýšlí nad, nebo schazuje to jeho třeba filozofování, nebo právě, jak jste teď slyšeli, do auta bych si tím člověkem komentuje tu situaci, do auta bych si tím člověkem nenastupovala. Tam je tam jako vypravička a my slyšíme, hned se dostaneme zpátky do té scény a jak on říká Ela hop a jak to nastupuje. A neustále vlastně tady to putování Pitlíska, který je takový velmi lirický, romantický, je narušovaný tady těma třema ženama, který do toho vnášejí, myslím, že takovou druhou vrstvu pro dospělý posluchače, který se tomu jakoby můžou zasmát a tady ten dětský příběh sledovat zase s nějakým nadhledem a komentářem. A je to zase jenom volba. Mohli jsme to udělat úplně bez vypravěček a jít jenom s Pitlískem. Mohl tam být Pitlískův vnitřní hlas a viděli bychom, jak se on o tom víc třeba hluboce zamýšlí, jak to vnímá. Je to prostě jenom volba. Já teď pustím kousek z dramatizace, už zase skáču přes kaluže.
Jejíž jsem teda autorkou já. A je to opět věc, která má už filmovou podobu. A já jsem jako hrozně vždycky měla ráda tu knížku, která je, vlastně jsem ji asi víc měla ráda jako dítě, než jako dospělá, že tam trošku vnímám, jak ten autor vzpomíná na to svoje dětství, kdy měl obrnu s takovým jakoby úsměvem a že to vlastně není tak hrozný. A tak si tak trochu, jak to asi všichni děláme, idealizuje to, co bylo. A už vlastně nerozebírá, jak mohlo být něco v tu chvíli, teď a tady úplně hrozný. I když je to malý kluk a má obrnu a nemohl jezdit na koni. Je to malý kluk, který byl jediný dítě v nemocnici, kolem něj byli prostě samý dospělí, který s tím dítětem nekomunikovali úplně nejlíp. A tak dále. A on to vlastně vypráví, jako kdyby to bylo docela v pohodě. Trošku to bolelo, ale já jsem se z toho vyléčil a vlastně to popisuje všechno jedno jako takovou milou, vtipnou příhodu. A já jsem, když jsem dělala tady tu dramatizaci, váhala, jak tam zachovám tady ten nadhled, že to není takový jako trýznivá úplně skutečnost, samozřejmě, že je to jako hrozný příběh, ale furt je to vyprávěný už s tím odstupem a s tím, že to ten hlavní hrdina překonal, ví, že vlastně, že to zvládne, že to nebylo úplně traumatizující na to, že by mu to zničilo život, že to byla prostě pro něj překážka, která ho vlastně posílila a on díky tomu nabral spoustu zkušeností, získal sebejistotu a může nám o tom teď už úsměvem vyprávět. A proto jsem se rozhodla, že ten vypravěč, kterýho já tam chci zachovat, protože pro mě byl v té knížce hrozně důležitý, nebude ten malý kluk, o kterém to je, nebudeme vidět do hlavy malého kluka, který by nám říkal, teď tady ležím a nemůžu hejbat nohama, teď mi je maminka rovná. A měla jsem pocit, že za A bych nějak porušila jak to ten autor chtěl vyprávět, tohle jsem chtěla dodržet, a že by to znělo asi, že by to prostě očima toho malého kluka vlastně neznělo dobře. Musela bych z něho udělat nějakýho vlastně chytrolína vypravěče, který to vypráví, že takhle dítě, nevím, osmiletí by to prostě nedokázalo odvyprávět. Musela bych ho vlastně nějak stylizovat. Takže tady jsme se rozhodli, aby to vyprávěl 25-letý kluk. Nechtěli jsme znova, aby to vyprávěl třeba 70-letý děda, který na to právě tak jako úplně idylický vzpomíná a mít tam takovejhle vlastně starší pohled. Snažili jsme se toho kluka udělat s odstupem, ale furt tam mít takovou jakoby mladickou, já nevím, jiskru nebo pohled. Tak tady jsme mohli slyšet tu scénu rovnání nohou, která z toho filmu, si to pamatuju do dneška, na to koukám jako dítě, nebo tam ta maminka rovná ty nohy, jak u toho vlastně ona trpí stejně jako on. A je to pro ní hrozně náročný vlastně vidět, jak to toho kluka bolí, ale ona, že mu musí rovnat ty nohy, aby se to prostě zlepšilo. A rozhodli jsme se tady jakoby nemít tu scénu realistickou a mít tam, realistickou, nemít tam ten záběr na to, jak mu maminka rovná ty nohy, aby mu ho třeba nějak utěšovala, říkala, teď to jakoby udělám, vydrž, trošku tam třeba plakala a tak dále. Něco třeba, jak by ten kluk říkal, jak se bojí a pak by brečel a řval tou bolestí. Ale spíš jsme se tohleto dali do pozadí a dali tam toho vypravěče, který se jakoby snaží odpoutat od té bolesti tím, že kouká na ten obraz těch koní, který jsou pro něj hrozně důležitý, protože chce být stejně jako táta honák s těmi koními. A vypráví, že zase teda s nějakým odstupem, není to teď malý kluk, který říká, ležím tady, teď a tady to prožívám.
používá, ale je to někdo, kdo to má zpracovaný a už nám o tom nějakým způsobem vypráví. Potom je ještě tady moment s tím sborem lidí, taková koláž, kde by zase mohlo být třeba situace realističtější, kde, nevím, třeba tatínek prochází tím městem a zastaví ho nějaký soused a sousedka a budou mu říkat takový ty lidový řeči s nějakým jakoby despektem, nebo co se lidi bojí postižení a jaký mají na to názor, aby se třeba nenakazilo jejich dítě, nebo že se třeba nikdy nevyléčí a tak dále. Mohla by to být prostě realistická scéna. Tady jsem se rozhodla udělat z toho takovou koláž, kde jenom zazní různý hlasy a tatínek je rázně upne a řekne, že takhle to nebude a uvěří, že se prostě jeho dítě uzdraví. A zase je to jenom ukázka nějaký volby, kterou jsem udělala. Už nebudu pouštět další ukázku tady té hry, abychom se mohli přesunout dál, jenom řeknu, že ten Alan, ta hlavní postava, tu tam hraje to 8leté dítě, to tam vlastně máme teď a tady v těch situacích. Mluví tam, no, dávala se mu krátké repliky, jednodušší věty, aby ten dětský herec mohl prostě říct a choval se opravdu jako dítě v té situaci. Je tam třeba vykulený v té nemocnici a ptá se těch rodičů, vy mě teď tady necháte, kdo se postará o koťátka, když budu tady v té nemocnici. Ale potom vždycky tam máme ten starší hlas toho 25-letého kluka, který nám to už vypráví nějak zpracovaně a třeba nám řekne, v tu chvíli jsem ani tak nemyslela na sebe, jako na koťátka, která se právě narodila naší kočce zrovna před týdnem. A nějak nám to okomentuje zase do kontextu, povypráví nám ten příběh, který je víc rozjetý v té proze a ten nám dá jenom z toho takovou ochutnávku nějaký pocit. Tak a já už přistoupím k poslední ukázce, což je spalovač mrkvou. Pustím začátek. Thank you.
práce, je to byste měla krém, ale to nic zase má ceny. Tak dnes jsme plně pořád začínali všichni. Jen hlavu vzhůru a žádný strach. Já mám trošku pocit, že to zní hrozně slavě, tak se nečím skončit. Tohle to teda byl ukázka ze spalovače Mrtvol, kde hlavní roli, jak jsem říkala, má David Novotný a Aleš Vrzák se rozhodnul tady to vyprávění, nebo vlastně jednání i, udělat takovýma dvěma způsobama. V tom scénáři, ve kterým jsem to já nijak nerozlišovala, si on podtrhal různý věci a natáčeli jsme je znova na jiný mikrofon, úplně hrozně zblízka, šeptem. David Novotný znova opakoval ty repliky, který vlastně předtím říkal jakoby na plný hlas a bylo to víc jakoby směřovaný na tu postavu, na tady zrovna na tu Lakmé. Tak teď to říkal mnohem víc pro sebe a šeptem na detail. Udělal vlastně takovou koláž, kde se dostáváme do hlavy toho hlavního hrdiny a on nám tak našeptává, zvlášť, že bychom to třeba měli na sluchátka, přímo do hlavy a různě se to prolíná sem a tam. Tohleto rozhodnutí, za kterým jsem hrozně ráda, bylo Alešovo. Je to vlastně dramatizace, kterou já jsem psala v roce 2016 a vlastně jsem tady s tím médiem měla hrozně málo zkušeností a ani jsem si to třeba nedovedla představit, že by to takhle mohlo být. Takže jsem si myslela, že to celý bude vlastně proud slov. A byl to režijní, na tom tam vlastně chci ukázat, jak do toho můžou ostatní z toho týmu přispět, že to třeba nemusí být ani nápad toho autora nebo dramaturga, jak by se to mohlo udělat jinak, jak tu interpretaci zase posunout a jo, jak se to znova můžeme na to podívat jinak zvukově, jak to vyprávění může být posunutý jiným směrem. Tak jo, já jsem vlastně chtěla začít tady tu přednášku citátem Marka Twaina, který je: neříkejte, že stará dáma křičela, popostrčte ji a nechte ji křičet. Což vlastně nabádá ty autory k tomu, aby vlastně jako nepsali jenom o tom, co se děje, ale aby to ukázali, aby nám to jako předvedli. A myslím si, že to je hrozně dobrý citát a já často, když čtu, když mi třeba někdo posílá nějaký text do rozhlasu a je to nějaký prozaický příběh, nebo to vlastně může být i drama, tak mám tady tu poučku často v hlavě a hrozně jakoby tam úpím nad tím, když to nejzajímavější je tam jenom shrnuto nebo jednou větou řečeno, jakože potom táta řekl tohle, nebo dotvářil se takhle a já si říkám, proč to tam není ukázaný, to je hrozně dobrý dramatický moment, proč se to tam nepředvede. A takhle možná často přemýšlím, když buď píšu nějaké dramatizace, anebo když jsem jejich dramaturgem, co by se tam vlastně mohlo ukázat a co by se mohlo vyprávět. A různě se s tím pohrávat. I právě třeba, když je to nejvíc dramatický, můžeme k tomu rozhodně přistoupit tak, že budeme proti tomu a jenom to převyprávíme a třeba to bude naschvál vtipný. Rozhodně to není jako vždycky jediná cesta, jak to dělat, ale můžeme ty pravidla se učit od toho, aby se nějakým způsobem porušovaly. A to je asi všechno. Jestli máte nějaký dotazy, tak to vidíte. Ano. Já mám nějakou připomínku. Vy jste často říkala, je to jen volba. A možná jste blízká a já se teď jako dospím posluchač, právě se rozpěchu a rozpěchu posluchači. Já budu za nákutu a já za Českou výbudí pro prvou nebo pro to, abych slyšela, jak to má dneska
jak je posledná instituce, která je všude pro mě. To není pro mě, já jsem pro posledná instituce, já chci taky růzit, když je to vždycky. A jsem zbytečně to je. No a ty jsi právě na volba, jak ty, podle se třeba slova Aleše Brzáka, který tu hru taky nemá rád a má pocit, že mu to jako sebralo tu představu o té knížce, kterou on miluje a nějaký ten pohádkový svět a právě zanoření do toho pohádkového světa mu tady ty vypravěčky ruší. A říká prostě, že ta hra se mu jako nelíbí, protože právě se tam odehrává tohle. Stejně tak třeba ta hra vyhrála třetí místo na Prix Bohemia v roce, tuším, 2020 a proto tam právě oceňovala tohleto, jak ten pohádkovost toho světa je narušována a skazována smyslem pro humor. Možná je to tím třeba, že v porodě, že v pohodě, to je prostě, já myslím, že to je jiný vkus nebo jiný nacítění na tu předlohu. Já taky znova z nějakého filmu, z nějakého zpracování, no, když jsem četla knížku, můžu mít, se mi to třeba nemusí líbit právě proto, že to narušilo moje představy, nebo že to jde proti tomu a říkám si, proč to teda dělali, proč se tomu jako chtějí, proč nejdou tou cestou, proč si nenapsali něco vlastního, ale no, je to prostě tak. Je to Filozofa. Ano. Zajímavá věc. Je to dramatický ještě ze starého fáze, nebo se od toho opouští? To je asi otázka možná spíš na režii, protože já nad tím textem vlastně nějakým způsobem přemýšlím s tím autorem, ale rozhodně se to potom posunuje v rozhovoru zase s tím režisérem, nebo často i může přijít zadání od stanice, jak by si to už představovali. Třeba teď jsme natáčeli toho pana Teodora Muštoka a rovnou zadání od stanice bylo, že to bude binaurálně. Že binaurálně znamená, že vlastně ten zvuk bude všude kolem nás. Když jsme si nastavili sluchátka, tak třeba toho Muštoka uslyšíme tady vzadu, nebo něco se bude odehrávat tady a je to takový jako prostorový zvuk. Já si nemyslím, že bych jako autorsky tam nějak takhle s tím vyloženě pracovala. Vlastně jsem tady tu jako představu vyloženě neměla a jsem zvědavá, co s tím Aleš, jak to jako vytvoří. On některé části natáčel přímo na binaurální hlavu, to je vlastně hlava, která snímá rovnou ty zvuky, ale spousta věcí se tam bude potom dotvářet v postprocesu, jak se kam ty zvuky nebo hlasy umístí a tak dále. A vlastně si nemyslím, že bychom tvořili už třeba ty scénáře jako stereofoní, jak jsem viděla, když jsem třeba psala tu diplomovou práci, jak tam byly přímo rozepsaný co a kde a jak. Ale spíš je to potom asi nějaká volba režijní. Ano. Já to budu reagovat, to se tohle hrozně líbilo. Protože už mě předtím začal šorkovat tady na jedno, jsem tady pospával a pak s tohoto hra Musoka vlastně to je dvojní, že? To je klasický téma, jedno z největších literatur ze Dostojevského, já nevím, přes Petra Hoffmana a mám to jako v roce 20. století a absolutní divadlo to navazuje a já nevím co všechno. A z této zpátky tak se dostaneme k Aristotelovi a na tomhle tom, co jsi teďka řekla, si uvědomuju, že to, co jsem takto tušil, vlastně celý život, že rozhlas je vlastně medium sui generis, jako dneska to valcujeme televizi a novými médiama a tak dále, ale televizák by tohle asi jako neudělal, takže by dal mikrofon jeden na šep a druhý na to, nebo udělal by to jinak. Ale právě ten rozhlas to umí teda udělat takhle a má teda tím pádem jako i v roce 2023 nějaké oprávnění. A to je pro mě jako největší poselství, řekl bych, takže z toho festivalu. Já jsem
Takže líp tady tu přednášku neuzavřu. No já naprosto souhlasím s váma, a že právě ten rozhlas jakoby velmi intimní médium, se kterým můžeme být sami a někdo nám něco vypráví a jakým způsobem, je prostě, je to ono, je to důvod, proč si myslím, že já a ostatní mladí lidi s tím jdeme a rozhodli jsme se tvořit pro tady to médium a ne třeba pro film nebo jako jiný divadlo. Tak aby ty lidi získali k tomu jako nějakého respekt, že si jim hrabe do nějaký představy, kterou si dělali třeba v dětství nebo mládí, když něco četli, viděli poslouchali, a teď je to najednou jiný a začne to rušit a rozčilit. Tak jestli by třeba se dokázali to, aby se přesvědčili o tom, že to je jenom ten náhled, jenom se tomu otevřít a ne úplně se nechat tím naštvat. Kdybyste to zpracovali třeba nějakou tu předlohu právě z těch různých jakoby, pohledů, různýma třeba způsobama. Ten jeden člověk, jo, ten jeden dramaturg třeba s tím jedním režisérem, s těma jedníma hercema a tak dále. Jestli možná to není trošku cesta, kdyby se to jako v nějakém pořadu vlastně na odpadě ukázalo, že možná ty lidi se k tomu dostali jakoby ten přístup z jako lepší. Mě teďka asi pádem nějak utekla, či by se tam k tomu třeba dovyprávěli, jak jsme se rozhodovali a tak dále? Ne, že byste to vyprávěli, ale že byste to třikrát třeba udělali. Jo, s tím třeba různý kvůli, aby potom vlastně ty lidi, jako cítí najednou tu frustraci, já se mohlo to jinak, mě to rozhodovali. Jo, tak aby vlastně se to takhle vůbec nepodílo. Jasně, no já jako určitě dobrý nápad, vlastně, tak to je prostě různý zpracování. Když já půjdu do divadla, já nevím, na Roma a Julie, ale půjdu do Vinohrad nebo do... Já nevím, že to budu zpracovat stejný. Ale budu to zpracovat stejný. No. No. A je to asi to jako experiment se někdy třeba může stát, jo? Ale si nevím, že já to zpracovat sám třeba. Asi by se tady to klidně na letní stejně si navrhnou. My jsme tam jako centrum výroby, což zní tak hrozně zvláštně, ale vlastně stanice si od nás objednávají hry. Ale neznamená to, že by řekli, nevím, určovali třeba tituly, ale taky se to může stát, že rovnou řeknou, my bychom měli zájem o tady to dílo. Ale Vota vlastně od nás třeba objednává, řeknou, 15 her, a řeknou třeba, jsou pro nás důležitý tady ty výročí a my jim na to dáme nějaké naše nápady, nabídky, co by se mohlo zpracovat a tak dále, nebo tam přinášíme nabídky, kterou třeba prózu by se mohlo udělat, nebo jakou teď novou autorskou hru by jsme mohli tam zařadit. Je to nějaký vzájemný dialog mezi těma stanicema, hlavně teda Vojka a Vltava a taky Rádio Junior, co by se tam pro posluchače mělo objevit, co už je natočený v archívu, co bychom tam mohli reprízovat a co naopak bychom mohli udělat nově anebo vůbec poprvé nějak jinak. A tady to je asi o návrhu písně, jestli jsem o tom měla zájem a vůbec o nějakém prozkoumávání, ohledávání toho, co jste řekla. Je to určitě možnost. Ještě se chtěla něco říct. Možná, že to není zase otázka, ale určitá interpretace toho, co tady bylo řečeno, co vlastně ten rozhlas umí. Já to tady neřeknu, ale navážu na přednášku Radka Skavincla, který tu mluvil o zrcadlových neuronech. Kognitivní vědy přicházejí na to, jak vnímáme svět, jak to všechno prožíváme, jak si to všechno vlastně zrcadlíme. A přichází se na to, že se učíme prožívat už jako děti a učíme se rozumět světu jiných lidí, nahlížet do jejich hlav díky tomu, že si čteme příběhy a že ty příběhy sdílíme. A
je to hodně závislé i na té četbě, protože když se pohybujeme ve světě normálně, tak nevidíme do hlav druhým lidem. Vidíme to třeba díky té četbě. A díky rozhlasu mi připadá, že se dá zpřítomnit ten vnitřní hlas. To, jak ten člověk k tomu přistoupí, jak si to přehrává vevnitř, že v něm hovoří třeba dva hlasy. A to je vidět třeba na tom takovým blokem nebo na těch různých postupech, které vy jste tady představila. A vidíte, když třeba i ty pěti těch pohádkách si můžou zpřítomnit, jak to má ten druhý a nějak se do něho promítnout. A tím je to jiné než třeba ta televize, kde to jenom vidí, kde jenom vidí ten vnějšek. Ale toto je možnost, jak nahlédnout do hlavy druhých. Čili nejen vedle toho uměleckého, ale prostřednictvím toho uměleckého je tam i tohle, že se učíme emocí, učíme se těm vyšší emocí, učíme se nějakým etickým principům, učíme se vžít do druhého člověka, že to je ten zrcadlový model, když se to řekne takhle. Fantazie, jo. Ještě nějaký prosím? Prosím, se omlouvám, že budu ještě jedno, ale chtěl jsem navázat na paní hodí v tomto momentu, co rozvedla dnešní civilizaci, a jsem to malinko zmínil, ale jste vlastně taky tady říkali, že ta televize to jakoby válcuje, ale ta naše kultura, řekněme křesťansko-židovsko, já nevím jaká, je postavená na slově a to slovo funguje v tom vědomí naprosto jiným způsobem než ten obraz. A jsou na to už taky studie, že vlastně ten obraz nám to vědomí splošťuje a že nás strašným způsobem, zvlášť prostřednictvím těch nových technologií, filmu a tak dále, a tak dále. Je to samozřejmě jednostranný pohled, ale měli bychom, a já si tohle strašně vážím, jako tlačit to zpátky k těm knížkám, a to slovo má teda tu knižní podobu psanou, že jo, a zároveň tu první autentickou, že jo, ty první, někdy si fascinoval, že někdy prostě ty staré národy dokázali vyprávět ty eposy z hlavy celý, ten neskutečný. A to je vlastně ta kontinuita toho vědomí, který ten rozhlas může, já nevím, jak on má šanci ještě, ale snad jo, mějme aspoň naději. Tak já myslím, že to je přesně, jak byste tady potom polohlasem dodával, že to je to podněcování třeba fantazie právě a ne doslovení, ale různě nabádání k tomu, co si my můžeme představit a jak k tomu přistupujeme. A já mám jako pocit, jestli tady třeba není nějaká skepse, že už to jako poslouchá málo lidí. Já myslím, že třeba málo lidí poslouchá to proudový vysílání, ale prostě mezi mýma kamarádama nebo lidí stejného nebo mladšího věku, já myslím, že podcasty nebo různě, což podcasty vlastně není nic jiného, než jenom jakýkoliv audio, který je uložený a dostupný kdykoliv přehrání. Takže já myslím, že to je jenom jako moderní slovo, na který se jako chytají jako mladší lidi, ale je to prostě jako jakýkoliv pořad, nebo i dramatický nějaký kousky, nebo seriál, jakoby podcast, tak že se k tomu lidi vracejí, nebo k tomu přicházejí hrozně na chuť a že všichni kolem mě poslouchají prostě, všichni mají sluchátka v uších a nemají tam jenom hudbu, ale mají tam prostě spoustu podcastů, ať jsou to prostě nějaký dokumenty, ať je to něco zpravodajského, nebo jsou to různý dramatické věci, které i taky vznikají v Českém rozhlase nebo postupně na jiných platformách. Spoustu mých kamarádů si před spaním pouští nějaký krimi příběhy nebo dokola Harryho Pottera. Já myslím, že taky to opakování furt a vlastně jako ujišťování, že to je furt stejný a známe to, jak už to jako by mají ty děti, že furt chtějí slyšet ty stejné pohádky, stejné příběhy, vědět, jak to skončí, tak to má i spousta lidí jako třeba jako před usnutím, že chtějí poslouchat vlastně známý hlas, nějaký příběh, co ví, jako skončí a že vlastně lidi rozhlas, mluvený slovo, ne rozhlas, jako poslouchají furt
a tím je, jako kolik tím je. Já myslím, že možná jenom taková generace kolem, já nevím, 35. Nevím, prostě byla nějaká chvilku generace, která byla okouzlená jako televizí a vůbec neposlouchala mluvené slovo, ale jako lidi kolem mě, jakoby kolem 30 a mladší, se k tomu zase hrozně jakoby vracej a mluvený slovo poslouchají. Děkuji, už nějaký dotaz prosím. Ano, pán. To byla zajímavá, že vždycky uváděla dramatizaci Kytova knížka a Všema film. Teď je tendence na divadle převádět dramatizace Všema filmu. Jak se stavíte, kdyby byla dramatizace jenom filmu právě do roku? Jestli se to dělá nebo tak? Hned se hlavně to nenapadne, ale určitě by se nějaký filmový scénář dal, jako to určitě není problém, zase by se jenom hledaly jiné cesty, jak ten obraz a nějaký pocity, nálady z toho obrazu přetvořit ve zvuk. A zase to beru jenom jako nějaký médium, tady teda filmový, nebo divadelní, nebo knižní převedení do toho navýsob zvukovýho. A určitě... Vy jste říkala, že si můžete porovnat. Adaptací, že knížka, pak je film, protože to si vybere, jenom čistě by byl film. Myslím, že to určitě není problém. Mě se mě nenapadá z hlavy, já si myslím, že určitě i v rozhlase nějaký takový věci existují, ale určitě se i filmový scénář, nebo respektive jakoby film, dá nějakým způsobem přepsat do rozhlasu. Mohu vzít tu dramatizaci divadelní, je třeba bicykla, tak to asi by šlo, jo, ale čistě jenom filmové. Já myslím, že jde všechno. Možná by to byla šance pro tu mladší generaci. Ještě co na to vizuálu možná víc. Děkuju, poslední nějaký dotaz, prosím. Ještě jenom krásně. Jen může si to zbroj, že naš učitelka, která napsala, že musí jít do rozhlasem. A ta právě v téhle knize popisuje to rozhlasové a filmové změny, to převádění jako filmové a to rozhlasové a filmové. Když poděkuji paní Matuše za její přednášku, tak bych vás rád pozval na poslední autorské čtení Františka Krušky ve čtvrtek dnes ve 14:00 na Zahradišránku a Dumu. Potom na 16:00 na besedu se zahraničními zpravodaji panem Dorazínem a panem Karasem. A zítra, jak už to bylo krásně řečeno, poslední naše přednáška našeho cyklu paní doktorka Šulcová a původní česká rozhlasová hra. Paní magistro, ještě děkujeme za přednášku.